Niechir. Bladder. Zwyky. Habits. Auto. Car. Pomsta. Vengeance. Insolventní. Insolvent. Fáze. Stage. Bílý. White. Připomínka. Reminder. Ocel. Steel. Spoušť. Trigger. Trpělivě. Patiently. Verš. Verse. Dosáhnout. Achieve. Přesný. Accurate. Vážně. Earnestly. Poskytnout. Render. Chlor. Chlorine. Aktuální. Current. Plamen. Flame. Hrnce. Pots. Množství. Quantity. Zub. Tooth. Džbánek. Mug. Brada. Chin. Pohostinný. Hospitable. Vědomí. Aware. Mírné. Slight. Polibky. Kisses. Považovat. Regard. Hodit. Befitting. Odčítat. Subtract. Země. Country. Poznámka. Note. Koupat se. Bathe. Rekrut. Recruit. Koupil. Bought. Půjčovat. Lend. Komentář. Commentary. Předseda. Chairman. Přehrada. Dam. Nebezpečný. Dangerous. Tip. Tip. Stříbro. Silver. Příjem. Receipt. Kvalifikovat. Qualify. Exponát. Exhibit. Pulit. Have. Drak. Dragon. Odsoudit. Condemn. Zdát. Seem. Malárie. Malaria. Desátý. Tenth. Květ. Flower. Narozeniny. Birthday. Mládí. Youth. Náměstek. Deputy. Zpětný ráz. Recoil. Zdvořilý. Polite. Základní. Essential. Zvyšovat. Raise. Během dne. Daytime. Sjednotit. Unite. Plán. Plan. Navrhnou. Suggest. Pán. Lord. Kmen. Tribe. Slip. Sip. Vrak. Wreck.
Herec. Actor. Hladký. Smooth. Bojovník. Fighter. Sen. Dream. Přinést. Bring. Kombinovat. Combine. Prestiž. Prestige. Košile. Shirt. Odradit. Discourage. Kuchař. Cook. Myšlení. Thought. Chamtivý. Greedy.